Takže já vás vítám, milí posluchači, je středa 2.11.2022 a my si povíme pár novinek, co se týče Itálie, co se týče Rady ministrů, která zasedala 31.10.2022 a jak to dopadlo s tím povinným očkováním a samozřejmě také jiné aktuality. Takže přeji pěkný poslech. Takže nyní se podíváme, co se stalo zajímavého v Itálii a podíváme se na radu ministrů a poté na tiskovou konferenci tedy z 31.10.2022. Takže jedno z témat, o kterých se mluvilo, tak bylo rave party. V Itálii je to velký problém a zrovna teď se stala nezvyklá věc a to, že se toto rave party, které zorganizovali lidi a skupiny na pozemku, na privátním pozemku bez dovolení, takže byli prakticky policií oddáleni. Doteď se v tomto nic nekonalo. Můžeme si připomenout, že bývalá ministryně vnitra Lamorgese v tomto naprosto selhala, stávaly se obrovské problémy a vůbec nebyla schopná to řešit. Takže tady potom, co bylo oddáleno toto množství lidí, kteří si udělali rave party a vlastně zabrali bez jakého povolení pozemek, byli oddáleni. No a samozřejmě italská levice, progresivisti jsou teď naprosto dotčeni a neskutečným způsobem se proti tomuto rozhodnutí ohrazují a tvrdí, že toto není svoboda lidu, jo, že tady byla právě napadená vlastně osobní svoboda. No, ale já bych k tomu chtěla říci, že to je naprosto scestné, protože zde máme opravdu vlastně skutek, který nebyl naprosto legální. A když si vzpomeneme, co se týče svobody neboli osobní svobody tady v Itálii, právě to, co nám zde progresivisti udělali, to, že jsme nesměli bez Green Passu jít ani na nákup, že jsme nemohli ani do práce, no tak to je opravdu neskutečné. Oni si opravdu svým způsobem ani nevidí do huby. Takže to byla jedna věc, která se řešila na radě ministrů a nový ministr vnitra se k tomu výborně postavil. Prakticky řekl, že toto nelegální obsazování budov a pozemků již skončilo. Není to v souladu s veřejnou bezpečností. Takže budou tresty, budou sankce a samozřejmě kromě toho budou zabaveny prostředky vlastně k použití na rave party, to znamená veškerou vlastně technologii na reprodukci hudby a tak dále. Takže v Modeně, tam, kde se to stalo, v oblasti Modena, tak tam byly zabaveny věci za 150 tisíc eur a byly tam samozřejmě identifikovaní organizátoři, například 25 raver z Holandska. No a abyste si to nějakým způsobem uměli představit, tak to bylo dohromady nějakých 100 kusů, takže nějakých, já nevím, 14 vyloženě nákladňáků. Takže, jak už jsem říkala, italští progresivisté ječí jak pominutí a poukazují, jak už jsem řekla, na osobní svobodu, na omezování osobní svobody, když už, jak už jsme řekli, nás přitom trápili několik let a bez zeleného průkazu, bez Green Passu prakticky nikam.
Další velice důležitá věc, která byla rozhodnuta, je to, že prakticky pouze v Itálii byla ještě očkovací povinnost, takže očkovací povinnost pro neočkované lékaře nyní teda je možné od tohoto měsíce, od listopadu, aby se 4 000 osob vrátilo do práce. Je to, jak říkala Meloni, založeno na datech o covidu, ale ještě zůstává používání roušek v nemocnicích, takže tam ty roušky musíte stále mít. No a co se týče ještě tohoto tématu, tak tady se vyjádřil nový ministr zdravotnictví Skiláči, co se týče ukončení očkovací povinnosti, takže tam to právě vysvětloval, že tedy epidemiologický obraz COVID-19 se ve srovnání s obdobím počáteční nebo začátku očkovací povinnosti změnil. Dopad koronaviru na nemocnice je omezení, dochází ke snížení případů nákazy a stabilizaci obsazenosti na lůžkovém oddělení i na jipce. K tomu se přidává tedy vážný nedostatek lékařského a zdravotnického personálu v nemocnicích, takže návrat neočkovaných lékařů a zdravotníků zpět do práce slouží k vyrovnání nedostatku v této oblasti a samozřejmě slouží k zaručení práva na zdraví. No a poté ovšem Skiláči se zmínil o významu vakcín v boji proti pandemii a poděkoval lékařům a zdravotnickým pracovníkům, kteří proti covidu udělali maximum a zaplatili také velkou daň za oběti. No, co se týče roušek, tak ministr zdravotnictví vysvětlil, že podepsal nařízení o rozšíření používání roušek ve zdravotnických oblastech nejen pro covid, ale také proto, že se blíží chřipková sezóna. Nikdy nás nenapadlo nejít tímto směrem, není o čem přemýšlet. A Meloni také souhlasila. No a takže to by bylo vlastně k tomu, co se týče očkování na covid a co se týče těch různých ještě platných nařízení v Itálii. Takže momentálně ještě k tomu dodám, že bylo odsunuta povinnost zaplatit pokutu, povinnost, kterou měli více než nebo včetně 50-letých v Itálii, 50-letý a více, plus samozřejmě lidi, kteří pracovali v určitých oborech. Takže je to vlastně posunuto o rok, jako v tuto chvíli mluví se o tom, že je to vlastně svým způsobem zrušeno, protože mezi tím samozřejmě to musí projít legislativou, musí to být uzákoněno, takže momentálně se to teda posunulo, aby se to mohlo zrušit, takže to je výborná zpráva a já teda více než pravděpodobně ušetřím 100 euro. Takže v tomto musíme říct, že se dosáhlo kýženého výsledku. Takže to byly kroky, o kterých se mluvilo právě toho 31.10.2022. Mluvilo se tam samozřejmě o mafii a tak dále. No a my přejdeme na další perfektní zásah nebo začínající funkci právě italského ministra vnitra, jelikož nám na moři skučí neziskovkáři. Takže ministr Piantedosi neustupuje a řekl, že se nebude Itálie starat o lodě neziskovek a samozřejmě o jejich náklad. Takže vemte si to, že
U pobřeží Sicílie mají lodě na tyto neziskovkové lodě na palubě téměř 1000 migrantů, kteří žádají o přístav v Itálii. No a Piantedosi, teda, jak už jsem řekla, neustupuje a řekl, nebudeme se starat o vaše lodě a lodě nevládních organizací nevplují do italských výsostných vod. Ministr vnitra, který nedávno nastoupil do úřadu na ministerstvu vnitra, bez váhání ani nepřemýšlí a v rozhovoru pro Corriere della Sera zopakoval, že odpovědnost za řízení migrantů na palubách lodí ve Středozemním moři nese stát vlajky. No hurá! Takže to, co vlastně říkala Lega a Salvini od začátku, slyšíme konečně znovu. Ministr se odvolává na mezinárodní právo a mezinárodní úmluvy. Vše, nad čím se v posledních letech přivírá oko, možná i obě oči. Takže výsledky jsou vidět, jak naznačuje denní panel vylodění ve Viminále, jak se říká ministerstvu vnitra v Itálii, aktualizovaný k 31. říjnu. Od začátku roku přistálo v Itálii 85 tisíc migrantů. Vzhledem k rychlosti vyloďování nelze vyloučit, že bez rozhodujícího zásahu bude do konce prosince dosaženo 100 tisíc. Z 85 tisíc vyloděných bylo méně než 200 přemístěno. Takže Matteo Piantedosi vlastně provedl první zásah bezprostředně po jeho inauguraci, vlastně bezprostředně po tom, co složil slib a po dohodě s ministerstvem zahraničí informoval státy, že sjednali, že se nemůžou postarat, nebo že Itálie se nemůže postarat o migranty shromážděné na moři cizími loděmi, které operují systematicky bez předchozí koordinace ze strany úřadů, řekl ministr. Jednoznačná slova a bez možnosti výkladu Piantedosiho, který po letech anarchie, dá se říct, učinil přítrž aroganci lodí nevládních organizací. V současnosti jsou na moři 3 lodě nevládních organizací, vše strategicky umístěné kolem Sicílie. Celkově mají na palubě asi 1000 migrantů a nadále žádají neboli požadují vylodění právě v Itálii. Francouzská nevládní organizace SOS Mediterrane, majitel lodi Ocean Viking, plující pod norskou vlajkou. To ve tweetu sdíleném včera pozdě večer jasně říká, naše situace se nevyvíjí, doufáme, že nám italská a evropská vláda umožní přistání. A jak se uvádí v uvozovkách ty nevládní organizace, tak jeden z migrantů na palubě lodi právě Syřan výslovně žádá Itálii o přístav. Někdo jim asi slíbil, že přistanou u nás v Itálii. Slova, která hodně vypovídají o tom, že jsou organizované tyto odjezdy a nakládky na moři. Mezitím loď Humanity 1 pokračuje v tlaku na italské hranice a zůstává neustále umístěná do 10 mil od hranice italských teritoriálních vod. No a my se nyní podíváme na přesná data na webu italského ministerstva vnitra, takže ke dnešnímu ránu, teda k ránu 2.11.2022, zde máme 85.991 nelegálních migrantů. Za stejné období minulý rok to máme 53.825 a za rok 2020 je to 28.343. Podíváme se na graf, který je zde za minulý měsíc, za ukončený měsíc, takže tady máme za měsíc říjen v roku 2022, upřesním datum, kdyby to někdo poslouchal z archívu někdy později, takže teď budu říkat právě čísla za říjen
2022, takže jenom za tento měsíc říjen připlulo nelegálním způsobem 13 494 migrantů. Za září téhož roku 13 533 a za srpen roku 2022 16 822. Takže to je situace. A co se týče nejpočetnější skupiny, co se týče národnosti, takže Tunisko je na prvním místě, druhé Egypt a na třetím Bangladéš a tak dále a tak dále. No takže vidíte, že co se týče teda nové vlády v Itálii, tak tam jsou v mnoha aspektech činěny bezvadné věci, skvělé věci, které bylo potřeba. Na druhou stranu, ale je zde stále dost výhrad, co se týče teda zahraniční politiky, kterou Meloni prosazuje. Prostě píše se to i v novinách od různých, dá se říct, i nakloněných novinářů této vládě, že na téma Ukrajina nečiní dobře. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a je to z parlamentu. Tento převzatý pořad byl na stránkách YouTube Tomia Okamury dán před 6 hodinami, to znamená dnes odpoledne. Velice důležité informace o vládní pětikoalici. Vážené dámy a pánové, raketově rostoucí inflace se už meziročně dotýká skoro 20%. Ceny základních životních potřeb rostou ještě mnohem rychlejším tempem, zejména ceny energií, potravin a pohonných hmot. Razantně se zvyšují náklady na bydlení, hypoteční úvěry na koupi nemovitostí jsou dostupné už pouze pro osoby s příjmy nad 80 000 Kč měsíčně. Roste počet exekucí, včetně exekucí seniorů. Čím dál více pracujících lidí se propadá pod hranici chudoby. Situace je týden od týdne horší. A co dělá v této situaci vláda Petra Fialy? Jaká nabízí řešení? Co je jejím receptem? Co je jejím prioritou? Ano, hádáte správně. Je to novela zákona o České televizi a Českém rozhlase, která mění pravidla pro volbu rad dohlížejících na činnost těchto médií veřejné služby. Ptáte se, jak to souvisí s cenami elektřiny a plynu a spádivou inflací? Správná otázka. Vůbec nijak. Ale za toto mnohé vypovídá o prioritách vládní pětikoalice Petra Fialy. Můžu poprosit o klid? Ano, já poprosím kolegyně a kolegy, zejména v pravé části sálu, o stišení a přesunutí jejich hovorů do předsálí. A protože vládu Petra Fialy nezajímají občané, znehodnocování jejich úspor, nedostupnost bydlení, ekonomické problémy země, rostoucí zadlužení státu a podobné detaily, pro vládu detaily, ale pro nás v SPD zásadní věci, přichází vláda se v úvozovkách superdůležitým, v úvozovkách superurgentním návrhem na překopání pravidel volby mediálních rad. To znamená, vládní priority, jak vidíme, nejsou řešit problémy občanů, ale vládními prioritami je ovládnout veřejnoprávní média, aby si pojistili moc na 6 let dopředu. Ano, pro vládu a vládní koalici Petra Fialy je to skutečně naléhavá priorita. Markantně jí klesá důvěra. Minimálně 2, ale spíše 3 vládní strany by se v případě dalších voleb už do sněmovny dokonce ani vůbec nedostali. A prognóza vývoje pro ně není dobrá. Naopak. Co tedy vládě jiného zbývá,
místo toho, aby pracovali pro lepší životy občanů, čehož vláda není schopná, jak vidíme. Takže vládní koalice se tady pokouší urychleně doovládnout veřejnoprávní média, jejichž důvěra ve veřejnosti mimochodem též strmě klesá. Protože skutečnost, že pětikoalice ovládá zpravodajství a publicistiku veřejných médií, je její poslední zbraní v politickém boji a poslední teoretickou nadějí, že v příštích volbách vládní strany, vládní pětikoalice nezažijí výprask. Proto se vládní koalice Petra Fialy si snaží tuto záležitost pojistit. Snaží si pojistit to, aby mohli ovlivnit vysílání v České televizi a v Českém rozhlase. Tady je potřeba znova zdůraznit, že tato média vysílají za koncesionářské poplatky, které platí voliči všech stran, i těch opozičních. Ale to vás vůbec nezajímá. A snažíte se si pojistit ten vliv na veřejnoprávní média i za cenu toho, že na sílu chcete změnit pravidla hry v jejím průběhu a ocitnete se už po několikáté za svoji krátkou, ale pro naší zemi nesmírně škodlivou historii za hranou ústavy. V této souvislosti si musíme připomenout nedávný exces s veřejnou volbou části Rady České televize. Špičky vládních stran tímto způsobem bezprecedentně zatlačili na vlastní poslance, aby zvolili předem vybrané loajální vládní radní. A bylo tady několik poslanců z vládních stran, kteří se tomu chtěli příčit. Nechtěli podlehnout tomu diktátu. Proto vládní koalice Petra Fialy tady na sílu musela si prohlasovat severokorejský model, kdy jste vy museli hlasovat ve veřejné volbě, aby vedení partají mohlo zkontrolovat své poslance, zdali skutečně všichni hlasují podle stranického diktátu. Takže to je skutečně byl už takový první signál, kdy vy jste si na sílu tady dovolili politicky, zvolili jste politicky loajální radní do Rady České televize. A pošlapali jste přitom jeden ze základních pilířů svobodných a demokratických systémů, svobodných a demokratických vlád. To znamená svobodu volby, která je plně zajištěna pouze tehdy, probíhá-li tajným způsobem, kdy každý volitel a je lhostejné, zda je to občan nebo poslanec, hlasuje tajně. Dle svého svědomí, bez vnějšího nátlaku. Mimochodem, totéž ve velkém plánuje vládní pětikoalice Petra Fialy i pro volby do sněmovny, pro příští volby do sněmovny. A to tím, že chcete protlačit nový volební zákon, který by do českého právního řádu zavedl korespondenční hlasování. Korespondenční hlasování, které tajnost a svobodu volby znemožňuje a navíc dává obrovský prostor pro nejrůznější volební podvody a manipulace a znevěrohodňuje volby jako takové a důvěru občanů v jejich výsledky. A také si připomeňme, že původně jste chtěli vy jako vládní koalice Petra Fialy, pětikoalice Petra Fialy, tedy jako navrhovatel tohoto zákona, kterým chcete ovládnout mediální rady, konkrétně ministr kultury Martin Baxa z ODS, tak chtěli jste touto novelou zákona, kterou tady dnes projednáváme, rovnou ukončit mandáty všech členů obou veřejnoprávních mediálních rad, tedy Rady České televize a Rady Českého rozhlasu. Vy jste chtěli ukončit jejich mandáty bez ohledu na to, kdy byli zvoleni a bez ohledu na to, že všichni byli dle platných zákonů zvoleni na 6 let. A vy jste rovnou chtěli zcela totalitně a diktátorsky
navolit kompletní obsazení těchto rad podle vládního zadání a výběru. To je způsob jednání vládní pětikoalice Petra Fialy. To zatím panu ministrovi Baxovi a premiérovi Petrovi Fialovi a vládní koalici Petra Fialy neprošlo. Protože předtím už varovali i lidé kolem vládní pětikoalice. Varovali předtím, že už je to moc. Že už je to skutečně v rozporu i s těmi nejširšími demokratickými mantinely. Co vy jste chtěli ve skutečnosti tady udělat? Normální totalitní puč jste chtěli udělat ve veřejnoprávních médiích. Ale i tak je ten vámi předložený vládní návrh, kterým chcete ovládnout veřejnoprávní média, naprosto účelovým materiálem, ze kterého jako pověstná sláma z bot čouhá bezbřehá a špatně skrývaná touha úplně dobít a ovládat obě velká veřejnoprávní média, tedy Česká televize a Český rozhlas. A to i za cenu pošlapání práv veřejnosti, například sdružovacího práva, které je i právem ústavním a které by mělo být univerzální. Toto právo nám říká, že občané se mohou volně sdružovat do různých spolků, organizací, nejen do politických stran a nejrůznějšími způsoby pak ovlivňovat veřejný život a podílet se na něm, pokud dodržují ústavu a zákony. A mají přitom mít, a občané přitom mají mít, naprosto rovnocenné podmínky pro uplatňování tohoto práva. A vláda tady najednou přichází s omezením, že kandidáty do veřejnoprávní mediálních rad budou moci napříště navrhovat pouze organizace, právnické osoby, které existují minimálně 10 let. To znamená ty, které tady byly před vznikem opozičních stran, které tady byly před vznikem těch nových názorových proudů ve společnosti, které právě nesouhlasí s tou dosavadní politikou vládní pětikoalice Petra Fialy. Co to má znamenat? Občané a spolky, například různé sociální dobročinné organizace, ale i sportovní svazy nebo vysoké školy, které existují třeba 8 nebo 9 let a mají za sebou úctyhodnou práci, jsou snad méně cené? To je něco hrozného. Tak to si v úvozovkách vláda váží slušných a aktivních občanů? Ale senátor, který bude funkci vykonávat třeba měsíc a kterého volilo například 5% oprávněných voličů v jeho volebním obvodě, ten televizní a rozhlasové radní volit tedy může? Tady vidíte tu disproporci. To je rovnost občanů před zákonem podání vládní koalice, respektive nerovnost. Styďte se. V této souvislosti si připomeňme, že v politickém, ideologickém a mediálním zázemí stran vládní pětikoalice již poměrně dlouho panuje myšlenka, aby mediální rady, televize a rozhlasu v budoucnu volili už pouze takzvané zájmové organizace, nikoli volení zástupci lidu a skuteční reprezentanti veřejnosti, tedy poslanci. Volit, nikoli pouze nominovat a navrhovat. Říkají tomu německý model a přístup k volbám těchto radní by napříště prý měly mít pouze některé ty správné předvybrané společenské a neziskové organizace. Podle vládních představ by tam byly nejrůznější omezení, asi nejen co do délky jejich existence, jako je tomu v aktuálním návrhu, ale možná i kvalifikační předpoklady. Protože i to už se vážně objevilo v debatách o volbě těchto mediálních rad. A při pohledu na vládní pětikoalici Petra Fialy bych se vůbec u této vlády nedivil tomu, kdyby časem přišlo nějaké omezení, i co se týče politického a názorového zaměření těchto organizací. To znamená pouze ty organizace, které jdou tím vaším směrem, liberální demokracie, progresivistickým směrem, probruselským směrem, tak ty by měly být ty, které by měly tedy navrhovat. Vůbec bych se tomu nedivil, protože vy v podstatě celý tento rok, kdy jste u vlády, tak postupně chcete zavádět cenzuru,
omezování názorů občanů, šikanu, kontrolu názorů, které jsou v rozporu s vládními názory. Ostatně to je ten materiál, který připravil ministr vnitra Rakušan na ministerstvu vnitra z hnutí STAN. A to samozřejmě je přeci nepřijatelné. Zkrátka, chcete dělat postupně pečlivou selekci. A to ošklivé slovo je tady na místě. Pečlivou selekci občanů chcete dělat a jejich názorů, jen aby bylo dosaženo vámi zamýšlených cílů. Chcete prostě ovládnout, a tím cílem je tady v případě tohoto zákona, že chcete ovládnout politickou část vysílání veřejnoprávních médií. Mimochodem, zcela v duchu hesla, které měli na transparentech takzvaní televizní spacákoví revolucionáři, redaktoři a s nimi spřažení politici z let 2000 a 2001, kdy si neoprávněně přivlastnili televizní vysílání a dodnes jej považují za své. Problém je, ale znovu připomínám, že to vysílání platí všichni občané České republiky, kteří mají přijímač formou koncesionářských poplatků. Tehdy měli tito aktivisti z České televize na svých praporech mimo jiné i nápis Česká televize je naše, ale ona není jejich. Česká televize je občanů České republiky, kteří platí koncesionářské poplatky. Kdyby současná vláda nebyla pokrytecká, může si transparent se stejným nápisem roztáhnout i zde, ve vládních lavicích Poslanecké sněmovny. Já to říkám, Českou televizi a Český rozhlas financují všichni občané České republiky, ať už mají momentálně jakékoliv politické názory, takže tyto instituce patří jim. A úplně na závěr bych vám chtěl říct jednu věc z mého pohledu. Víte, já jsem taky začínal jako zcela anonymní člověk, kterého nikdo neznal. A myslel jsem si, že to funguje tak, jako si myslí možná většina těch naivních, neznámých lidí, kteří jsou tady, kterých je většina poslanců, že když si takhle budete ovládat to veřejnoprávní médium, tak doufáte, že vám půjde na ruku. Doufáte, že protože jste za tu vládní pětikoalici, že přimouří oči, až se vám něco stane, až budete mít nějaký problém. Doufáte marně. Doufáte naivně. Já jsem v médiích, můj první přenos v České televizi byl před 27 lety. V únoru 1995. A můžu vám říct, že jsem si taky myslel spoustu věcí. Ale tohle vám nepomůže. Oni vám nepůjdou na ruku. Vy jim dáváte, tento zákon je opravdu úplně mimo jakoukoliv standardní demokratický postup, mimo jakékoliv základní demokratická pravidla, o kterých jsme tady celý den hovořili. Ty média, protože tento zákon, když projde, tak každý z vás, i když jste třeba vůbec nic neudělali, jenom když se znelíbíte, tak si na vás ukážou a uvidíte, co se bude dít. Takže vám to stejně ve finále, stejně ten každý z vás, těch poslanců, kteří si myslí, že to nějak ochrání tu vaši stranu, že to nějak vás zachrání, že jim třeba budete říkat v těch médiích, ale teď já jsem pro vás hlasoval. Já jsem byl přeci ten, kdo byl přeci, jo, kdo si myslel, že prostě jsem na vaší straně. Proto byste mi to měli vrátit. Jo, proto byste přeci neměli být na mě zlí. Doufáte marně. Je to naivní představa. Naivní představa lidí, kteří nemají s médiama dlouholeté zkušenosti a neví, jak ta média ve skutečnosti, ta média té veřejné služby, to znamená, mluvím o České televizi a Českém rozhlasu, nevíte, jak to ve skutečnosti tam funguje. Jo, obrátí se to během jedné vteřiny proti vám. Během jedné vteřiny a vůbec nic, jako a vůbec tyhle ty argumenty, tohle to, co si tady dneska budete hlasovat a budete ještě hlasovat, o tom tady budeme, tak vás před ničím nezachrání. Jo? Je to další problém pro svobodu a demokracii v České republice, protože jediné, co ty média, veřejné služby může udržet v nějakých mantinelech, je právě ta demokracie. Právě to, když ty pravidla budou fungovat demokraticky. Právě to, když striktně budeme dbát na to, aby ta média skutečně zastupovala ty hlavní názorové proudy.
právě to, když budeme skutečně dbát na tom, aby se dodržovala ta dikce zákona, která jim káže vyváženost. Ale to, že vy to tímhletím návrhem zákona naivně si myslíte, že to vychýlíte svým směrem, já vám říkám, a mnozí z vás to ještě zažijete i toto volební období. Nepřeju vám to, ale bude to tak. Jo? Že si vás podají ty média a bude jim úplně jedno. Právě ukazujete tu svoji slabost a budou vědět, že jste slabí a dají vám to sežrat se vším všudy. Jenom protože se znelíbíte někomu i ve vaší vlastní politické straně. A to mnozí z vás poznají ještě toto volební období. Tak vás hodí přes palubu. I ty vlastní, i ty média. Protože už budete bezcenní. Už budou jiní na vaše místo se tlačit, na který si ukážou ti, kteří jsou nad váma a ani o tom nebudete vědět. Budete jenom s prosíkem chodit, že chcete být na kandidátce, ale už se tam budou tlačit jiní. Takže já jenom říkám, že jsem chtěl toho v těch médiích zažil hodně. Je to špatný zákon. Totalitně se snažit něco ovládnout, totalitně ohnout demokracii a svobodu, to se nevyplácí. Proto já znova vyzývám k tomu, abyste alespoň v druhém čtení, abyste ještě zvážili ten váš návrh, aby tady proběhla skutečně demokratická diskuze i s opozičními stranami a aby jsme se ten zákon alespoň, jak máte tady tu 108, ale stejně vám to ve finále nepomůže. Takže já znova říkám, apeluju na to, pojďme dbát na tu skutečně demokratická, aby ta instituce byla demokratická, bez nějakých takovýchhle tlaků, protože pak už se to těžko bude vracet. A pak až na těch kandidátkách prostě nebudete, až po vás půjdou, až vás budou honit na ulici. Znova říkám, já už jsem viděl takových lidí spoustu tady. Spoustu. Jo, kteří potom říkali a v podstatě s brekem chodili, že proč po mně jdou? Proč? Teď já jsem byl na jejich straně. Naivní představa. Pak už to bude návratný. Děkuju za pozornost. Dále zde pouštíme opět další převzatý pořad, stále z YouTube Tomia Okamury, kde publikoval video s Karlou Maříkovou SPD a právě tam v tom titulku se vysloveně vyjadřuje takto. Karla Maříková SPD výborně o vyznamenání Zelenského a Pytlina mrtvoli. Je to záznam, který publikoval Tomio Okamura na svém YouTubeovém profilu také dnes před 7 hodinami. Paní poslankyně Maříková, vy jste na svém Facebooku zpochybnila vyznamenání pro ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Váš pan předseda, který ve Vladislavském sále byl, řekl, že v tom případě oceňování pana ukrajinského prezidenta ani netleskal. Z těch vašich slov, která píšete na Facebooku, prezident vyznamenal prezidenta nejskorumpovanější země Evropy, který vyznamenává příslušníky pravého sektoru a prezidentem země, kde je ozbrojenou složkou státu pluku Azov. Z těch slov vyplývá, že odsuzujete už podporu Ukrajiny jako takové, rozumím tomu správně? Nebo jak tomu mám rozumět? Tak já bych na samém začátku chtěla poděkovat prezidentu Zemanovi za to pozvání. Nicméně ani já jsem se nezúčastnila předávání těchto cen. Ten důvodů je několik, ale skutečně mi vadilo předání toho nejvyššího vlastně řádu Bílého lva prezidentu Zelenskému. Ano, já nevidím v tuto chvíli důvod, proč by to ocenění měl dostat, že by byl nějakým přínosem pro Českou republiku. Pokud teda nebereme to, že ve státní kase máme o nějakou tu miliardu méně, kterou jsme poslali na Ukrajinu, nebo o nějaké ty zbraně méně a jsme o krok blíže válce. V tuto chvíli si myslím, že to ocenění nebylo na místě a skutečně mi vadí, o Ukrajině se před válkou běžně hovořilo otevřeně, že on nejskorumpovanější země v Evropě, tak to prostě je. Pan Zelenský je na to prostě dokumentace, vyznamenával příslušníky pravého sektoru a vadí mi, že ozbrojenou složkou Ukrajiny je Azov a dokonce na oficiálních stránkách Twitteru se objevila fotografie jedné této příslušnice, že měla na sobě znak Černého slunce a toto označení nosily jednotky SS. To, jak se Ukrajina hrdině brání tomu útoku, té agresivní válce ze strany Ruské federace, to vnímáte jak?
to je prosím těch vašich slovech něco jiného. Já tady mluvím o tom, že si nemyslím, že v tuto chvíli je vyznamenání pro prezidenta Zelenského na místě. Já určitě odsuzuji válku na Ukrajině, mnohokrát jsem se i tady k tomu vyjádřila, nespochybňuji to, co se tam děje, ale nemyslím si, že v tuto chvíli dávat vyznamenání prezidentu Ukrajiny je, ještě když se nacházíme ve válečném konfliktu, a já věřím, že až to skončí a doufejme, že co nejdřív proběhne nějaké nezávislé vyšetřování a dozvíme se, co se tam skutečně dělo, a bude to třeba ještě mnohem horší, než dneska se média zmiňují, a bylo by asi hodně naivní si myslet, že takové věci se dějí jen z jedné strany, a tak pak se můžeme o nějakém vyznamenání bavit, ale v tuto chvíli myslím si, že není na místě. Tak ve válečném konfliktu se nachází hlavně Ukrajina. Pane Bartošku, vy jste se nadechoval, pojďte reagovat. Přemýšlel jsem, jestli to mám říct, ale ano, v podstatě poslední průzkumy jasně ukazují, kdo fandí Rusku v tomhletom konfliktu. Je třeba říct, že 67% příznivců SPD fandí Rusku. Co se týká ANO, tak tam je to 38,7 podporovatelů hnutí ANO, to znamená ANO, voliči SPD a hnutí ANO. Jenom pro úplnost, promiňte, nerádu skáču do řeči, ale to průzkum deníku, ten si nechával snad zpracovávat ano, tady ta čísla. Ano. To znamená, já tomu postoji rozumím, já vím, že jste dlouhodobě na straně Ruska, rozumím tomu. Současně mě trochu překvapuje ten samotný fakt, že Ukrajina se hrdině brání, na Ukrajině se skutečně bojuje za podobu demokracie a svobody ve zbytku Evropy, a vy tvrdošíně v podstatě stojíte na straně Ruska, ať už se týká nakupování energií, plynu, ať už se to týká jiných postojů. Myslím si, že to jsou postoje, které poškozují Českou republiku, radikalizují občany a polarizují naši společnost. A já si myslím, že naše role je jednoznačně se postavit na stranu Ukrajiny, protože se stavíme na stranu svobody České republiky. A také je to o tom, že v tento moment je to spíš, že máme hledat konsenzus a nikoliv rozměr nenávisti ve společnosti. Nechám vás reagovat všechny postupně. Paní Maříková, potom pan Kolega, paní Já jsem se nikdy v tom válečném konfliktu na stranu Ruska a nepřiklonila tu válku. Já mluvím o vaši podporovatelích, pardon. Tak. Samozřejmě lidi mají mít názor. Co se týká toho plynu, tak samozřejmě i pan předseda se minulý týden tady vyjádřil, že my v tuto chvíli samozřejmě, protože pro lidi znamená to zdražování a nedostatek plynu existenční problémy, je to i pro firmy, které začnou propouštět. Tak v tuto chvíli bychom přímo nasmlouvali plyn z Ruska, ale hledali bychom samozřejmě i jiné zdroje. Co se týká toho, že polarizujeme společnost, já si myslím, že ji polarizují kroky. To, co teďka předvedl například ministr vnitra Vít Rakušan s tím, co vyvěsil na svou budovu. Naopak si myslím, že tu společnost to ještě více rozděluje a pan ministr si asi plete svou funkcí s nějakým aktivistou. Vy jste dokonce pana ministra Rakušana vyzvala k rezignaci. Co vám na tom tak vadí na té instalaci na ministerstvu vnitra? Pojďte to prosím vysvětlit. Je to státní svátek, myslím si, že všude by měla viset česká vlajka. Vidím to, že asi pan Rakušan nezná zákon o státních symbolech, protože mi to přijde vyloženě toto pověsit vedle české vlajky jako hanobení té vlajky. Řada právníků se také domnívá, že to může být nabádání k trestnému činu, což jsem četla na sociálních sítích, ale dokážete si představit, že něco takhle zobrazeného, že by z pytle na mrtvoli, jenom protože ho někdo nemá rád, koukala hlava třeba pana ministra nebo vás, pane Bartošku, dítě, to absolutně nevhodné. Tohle prostě by se dít nemělo. Zajímalo by mě, kdo to zadal, vůbec o to vymyslel a kdo to zaplatil. Věřím, že pan ministr nám to třeba v rámci interpelací zodpoví. A pokud to je nápad pana ministra, tak by to měl zaplatit za své vlastní kapsy.